Čau, tady pan Plešatý. Já vás vítám u dnešního videa. Pamatujete si na tuhle neskutečnou ostudu? Postup? Jestli chce nějaký novinář se mít, půjde přes moji mrtvolu, jo? Tak to se stalo přesně tady, v Top hotelu Praha, kde Miloš Zeman tehdy slavil svoje druhé vítězství v prezidentských volbách a s ním slavil i jeho volební štáb. Pravda, někteří asi slavili trochu víc. Teď se budem rádi mít. Top hotel Praha je čtyřhvězdičkový kongresový hotel a my se tam dneska ubytujeme. Jsem na to hodně zvědavý, protože když na to koukám takhle zvenku, tak to není moc lákavý místo k pobytu. Třeba to vevnitř bude o něco hezčí. Uvidíme. Tak pojďme. Hele, tamhle už vidím Welcome to Top Hotel. Tak, recepce je tady doprava. Tady už to vypadá malinko líp než zvenku. Koukám, jestli jsou členem Hotel Stars. Oni nejsou. Aspoň tady nemají žádnou samolepku. Hele, ale koukněte na to, ten interiér. To je, jak kdyby postavili barokní zámek uvnitř paneláku. Koukněte na ty lustry. Hele, a tady stará Felicie. Je krásná. Koukám, že je tu lobby bar. Na chvilku mě napadlo, jestli nejsem v Karlových Lázních, tyjo. Mám po check-inu. Paní je na celý ten obrovský hotel na recepci sama. Podle toho tam tak vypadá. Paní, řekl bych, poměrně dost ochotná. Co je příjemný s ohledem na velmi nízkou cenu a k cenám se samozřejmě jako vždycky dostaneme. Parkování mám v ceně, tak si jdeme přeparkovat. Máme pokoj 308, takže předpokládám, že to bude ve třetím patře. Ještě jsem neviděl takhle temnou hotelovou chodbu, která by s příchodem hosta nerozsvítila všechna světla. Ale možná... Co? OK. A jsme tady. Pojďme se podívat, co jsme dostali doslova za pár korun. No je to tu veliký. Je to tu fakt velký. Pojďme zkontrolovat koupelnu. Ne, já mám rohovou vanu. No to je pecka. A záchody zvlášť, jo. Kde je tu záchod? Kde je tu? Jo, tady. Hele, já vám to zvětším. Tady je toaleta s umyvadlem a sprcháč ještě jako jeden k tomu, jo. Hodně dobrý. Super. Jako takhle na první pohled super, ale já už jsem stačil zamířit na spoustu maličkostí druhým pohledem. A to už tak super není. Je to hrozný horko. Já mám pokoj superior, kde slibujou, že si sám můžu nastavit klimatizaci podle svého gusta. Hele, už to fouká, už to jede. Na jejich stránkách se píše, že tohle jde jenom v prezidentském apartmá a v pokojích typu superior. Nastavit si sám klimatizaci. Takže pro mě, který fakt na to horko trpí, tohle byla jasná volba. Pojďme hned na ty detaily, jo. Tady je nějaký hrbol, jak kdyby pod tím byl vedený kabel. To je taková jako drobnost, ale značí to určitou neprofesionalitu, odbytost. A já takových věcí tady vidím fakt hromadu. Tak třeba tohle, nebo tohle, pak taky tohle, no a nebo třeba tohle. Buď je tohle bývalý kuřácký pokoj, který od té doby nikdo nevymaloval, nebo tady hosté kouří, což je možný, protože tu není senzor, a nebo to jde z té klimatizace. Škoda, že to nejde přeníst, ale tenhle pach je v takových těch starých budovách z 80. let úplně tam vždycky zažraný. Já nevím, jestli to cítíte, jestli to znáte, ale už po tomhle popisu by vám to možná mohlo praštit do nosu. Fuj. Přesně tyhle lampičky máme doma u postele. Asi je vyhodím. Pojďme se podívat na výhled a jestli jdou otevírat okna jdou a koukněte, máme výhled na paneláky, ale hlavně oni tady mají něco, čemu říkají japonská zahrada. A jo, to se mi líbí, opravdu
To vypadá dobře. Samozřejmě nás dneska čeká klasická inspekce pokoje s UV lampou, metrem, podíváme se pod matraci, podíváme se na úklid, podíváme se na úplně všechno tady v tomhletom hotelovém pokoji a nejenom tady. Ale vy určitě hoříte zvědavostí, kolik jsem za to tady dal. Skoro nic. Pojďme mrknout. Já tady v tom hotelu Praha na začátku července platím za pokoj superior, to je ta nejvyšší kategorie pokojů, se snídaní, parkováním a vstupem do wellnessu 67 euro. To je nějakých 16 stovek. Tak zadarmo. Na jednu stranu za tyhle prachy si nedají čekat zázraky, na druhou stranu je to 4 hvězda. Takže zase máme takovýto dilema. Hodnotit to optikou ceny za 16 stovek, anebo se na to dívat jako řádnej 4 hvězdičkový hotel. Uvidíme na konci tohohle videa, co platí spíš, jestli je to low cost nebo 4 hvězda. Je pro mě překvapivý, že takovej hotel má wellness a že je i v ceně. Pojďme se podívat, jestli tu jsou župany. Nejsou tu župany. Pro 4 hvězdičku župany na pokoji povinný. Nejsou, ale když je to wellness, tak je takový naprd, že člověk musí projít vlastně přes recepci v oblečení, převlít se někde v převlíkárnách a už to ztrácí takovou tu spontánnost, kterou mám rád. Tak jak tak, pojďme se na ten wellness podívat. Ta chodba je taková, jaká je. Hlavně tmavá. Člověk tady musí chodit a rozsvěcovat. A no nevoní to tu, no, jak to říct. Prostě to tu nevoní. Tak tohle musíte vidět. Takovýhle schodiště už jsem neviděl léta, tyjo. Tohle je závan socialismu. Co závan socialismu? Tohle, přátelé, je skanzen. Tohle by mělo být památkově chráněný. Už tu mám výtah. Tak a kam teď? Do Conr... Tady ty písmenka jsou už nějaký unavený, ne? Tak to bude asi tady spíš. Oceňuju tu nápaditost a směsici stylů. Tady je mozaika. Další styl na obzoru. Top Beauty Sport Center. Jo, tak tam jdeme. Hele, tohle je ryzí přelom 80. a 90. Tak, cesta zpátky a tohle jsem ještě fakt nezažil. Normálně stačí říct číslo pokoje nebo ukázat kartu. Oni chtějí takovou tu papírovou blbost, tu obálku na kartu a bez ní mě nepustí do wellnessu, takže já musím zpátky. Kdyby mi to aspoň řekli na recepci. Teď nás čeká cesta nejpomalejším výtahem, jakým jsem kdy v hotelu jel. Sledujte to. Trochu se v něm bojím. Tak limoška to tady zatím moc nevychladila, tyjo. Tak, tohle chce pán. A zpátky do wellnessu. Tak, šatny. Šatny tady vypadají docela k světu. To není nic zahambujícího. Tady jsou sprchy, doufám, že tu nikoho nepotkáme. Ještě předtím si dám věci do skříňky. Mám skříňku číslo 26. Oldschoolový způsob nošení klíčů. Na gumičce pěkně. A vedení hotelu žije v domnění, že kdybych se neosprchoval, můžou po mně chtít 15 stovek. Mimochodem, moc pěkný dveře. Tak, tady máme bazén. Příjemně veliký. Relaxační zóna s výhledem do plevele. Tak, a co voda? Jaká je voda? Příjemná. Mě tady fascinují takové věci, jako je třeba toto. Voda je trochu chladnější, než bývá obvykle v bazénech, ale v tom horku mi to přijde vhod. A ten bazén je perfektně dlouhý a fakt se v něm dá zaplavat. Jsme zpátky na pokoji, jsem chtěl říct. Kromě bazénu tam byla ještě výřivka, ale ve výřivce byla rodina s dětmi a já jsem je nechtěl točit, to určitě pochopíte. Je tam prý i sauna, do sauny moc nechodím. Celá ta organizace tady je prazvláštní. Stejně jako tahle klimatizace, která hučí a je tady pořád stejný horko, stejný dusno, nic to s tím vzduchem nedělá, prostě to nefunguje. Evidentně, prostě země leje. A abyste si nemysleli, okna mám samozřejmě zavřený, energy saver tu není, prostě klimatizace je nastavená, jede, hučí, ale nechladí. Hodně zvláštní je tady recepce. Recepce, to je vždycky v hotelu takový posvátný místo, kde vítají hosta a je to tam takový i v horších hotelích, řekněme, na určité úrovni. Tady na recepci neustále chodí různí údržbáři, zaměstnanci hotelu, podávají si tam klíče, předávají si tam zásilky. To je spíš taková vrátnice než recepce.
Pojďme na inspekci toho pokoje. 4 hvězda, očekáváme samozřejmě minibar a tady to vypadá nadějně, pojďme se kouknout. Tak, co najdem v minibaru? nic. To už je asi po 4. nebo po 5., co jsme v minibaru nic nenašli. Nic! Já to nechápu. Nikdo z hostů tady dal něco aromatického. Cítím. Nějakou malou špinu to nevidím. Nevidím tu jako vyloženě asi plíseň. Dobrý, jako už jsem viděl čistší ledničky, ale i špinavější. Zásuvky u postele. No, naprosto excelentně. Takhle v zákrytu. Snad to uvidíte. A když ne, tak mi musíte věřit. Tady zásuvka u postele 1. A trošku se nám rozpadá, ne? Jako všechno tady. Zásuvka u postele 2. Taky není v nejlepší konvici. Co to je, prčic? Je to 4 hvězda, takže matrace musí mít alespoň 18 cm. A já už vidím, že tady máme stěží 15. Na druhou stranu Top Hotel Praha není certifikovaný podle Hotel Stars Union, alespoň nikde jsem nenašel jejich samolepku, takže vlastně nemusí splňovat vůbec nic. Takže to může být klidně 10 hvězda, když na to přijde. Mě sere tenhle ten princip. Ale ani 1 hvězdička nesmí mít bordel nikde a nesmí mít žádný breberky. Tak se na to podíváme. Matrace už taky něco zažila, pojďte se podívat. To je takový jako dobrá schovka pro breberky, takže předpokládám, kdyby tu byly, tak se schovají do matrace. Nebo někam jinam, ale vypadá to, že tu nebudou. No a co prach pod postelí? Bude to rozdělat? Půjde. Úplně krásně se nám to daří rozdělat. Tak. No. Ale jo, ale ne. Kaž, hele, jako řekl bych, že uklízečka se tím vysavačem dostala poměrně daleko, ale ne všude. Tady je to zaprášený. Si myslím, že by měli vysávat pod celou postelí, protože já to fakt dýchat nechci a Bůh ví, co jde z té klimatizace, já ji radši vypnu, stejně mám otevřený okno. A jsou tu naše oblíbené disciplíny, v první řadě zatemnění. Na 4 hvězdu, která podle mě 4 hvězdičkou vůbec není, to není vůbec špatný. No a pak tu máme něco, na co se určitě vždycky všichni těšíte, a to je UV lampa. A UV lampa na přehozu. Tak tenhle ten test dopadl mnohem... pardon. Myslím, že dopadl mnohem lépe, než jsem myslel, ale jsem tady nečekal toto. To je vošklivý, že? A není vidět, je vidět, není vidět, je vidět. A to je dobrá věc, ta UV lampa. No, tak já myslím, že už to zkoumat dál nemusíme, že něco tam je, takže evidentně praný to před mým příjezdem nebylo. Pryč z postele. Fuj, fuj, fuj. Polštářky? Ano, polštářky, dekorativní polštářky. Tak tady máme tlapičku, jo? Vidíte ty prstičky? A kde pak ty prstičky asi byly předtím? To je nechutný, to nemůžou, oni mi prostě na lůžko, na vypraný lůžko dají prostě dekorativní polštář, který nevyperou a jsou tam otisky prstů s něčím. Mě je hrozný horko, omlouvám se, já jsem orosenej a nasranej. Druhý polštářek vypadá čistě, OK, ale stejně půjdeš pryč, protože tady se prostě moc nepere asi. Takhle to křeslo vypadá dobře, že? No a tady, co to je? Nějaký děti malovali nějaký obrazce, ne? Stačí, stačí, UVčko, stačí. Já si myslím, že dobrý. Hele, koberec mají překvapivě čistý, jsem nečekal. Jsem myslel, že to bude, no, koberec možná čistší než polštářek. Nerad beru UVčko do koupě. Oh no! Oh no, na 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 na. Všude něco je. Hele, já vám něco ukážu, jo? Pojďme ještě. To snad ne. Hele, tady já jsem na toaletě ještě nebyl, ještě jsem nestrhl tu pásku, takže po mně to rozhodně není. Koukněte na to. To je to prostě, jo, to je fakt ošklivý. To by nemělo být. To by nemělo být ani jako v hostelu, tož v hotelu, který si myslí, že 4 hvězda, ty vole, to je bordel. No něco ukážu tady. Přímo nad splachovadlem vidíte tady kapičky. Jo, já něco udělám.
první řadě rozsvítím a takhle to tady vezmu obyčejným toaletním papírem, který je namočený ve vodě, v obyčejné vodě. A pojďme se podívat na jednu věc. Dáme pořádně tyhle ty kachličky jenom vodou a toaleťákem. Tak. A ono je to náhle pryč. Víte, co to znamená? Jo, pojďme si to ještě pod tím UVčkem. Tady takhle namířím, abyste viděli kapičky. Tak. A teď dělám něco. Prdě, sakra, ty to tady spadl do toho humusu. Pardon. Takže, vidíte kapičky? Když to jenom vezmu blbým toaleťákem, tak je to pryč. A co to znamená? To, přátelé, znamená, že se nikdo ani nepokusil, ani toaleťákem, mokrým hadříkem nebo čímkoliv, nevím jak dlouho, tady tuhle část záchodu umýt. Protože kdyby se toho jenom někdo dotkl vodou, tak to bylo pryč. Dobrý. Můžu nějak pomoct? Už volal reception, nové reservation. Já už můžu zkontrolovat. To už sorry. Dobře, co? WTF? Mně jsem vpadla normálně pokojská? Jako, prostě normálně já tady jsem a... Tohle není hotel pro mě. Já ti dám zkontrolírovat, ty vole. Ještě jednou. Kousek odtud je Westfield nákupák. A vy jste do mě v komentářích trošku šili, že pořád chodím v tom stejným. Narazil jsem tam normálně na prodejnu Hugo Boss, která zavírá nebo se bude rekonstruovat, nevím, je mi to jedno, všechno za půlku. Tak jsem si nakoupil. A berte to jako důkaz, že čtu komentáře a že dám na vaše rady, že vás poslouchám. Tady kabelku jsem si ještě pořídil, šortky. No, prostě jsem se trošku musel dovybavit na léto, aby mi fanoušci nemuseli psát, že chodím jako šupák, byť si myslím, že stejně jako šupák chodit budu. A jenom to bude šupák s nápisem Hugo Boss. Takhle vypadá pokoj po mém zásahu po inspekci a já mám už docela hlad. Je mezi 4. a 5. hodinou odpolední, já jsem ještě pořádně neobědval a koukal jsem, že tady v areálu je poměrně dost restaurací. Takže si budu moc snad vybrat. Teď už pojďme ale opravdu jíst. Snad mi na pokoj, tady to fakt smrdí, nevstoupí žádný vetřelec. Mně napadlo, že bych tam dal IP kameru někdy, jenom pro zajímavost a pak... Prostě se koukal, jestli někdo chodí nebo nechodí na pokoj, když tam nejsem. Tak, vidím tu reklamu na restauraci Lví dvůr, ale aha, ta není tady, ta je na Hradčanech. Pak by to měla být Bohemia Top Restaurant, luxusní restaurace, tak se jedem podívat. Jú, panoramatický výtah, ty já mám rád. To jsou zvuky, bojím. Ježišimária. Je, ale krásně je vidět Top Hotel Praha. Hele, a fakt jako je vidět tady Praha, tady je Žižkov vidět pěkně. To je super. Tak pojďme, to vypadá luxusně docela. Ale je to zavřený. Open daily. Nikdo tam. To je divný. Hele, tady je nějaká indická restaurace. Touch of India. Zkusíme. Jo, tak neskusíme. Co beer pub? Jo, beer pub má od 3 do 10, takže to už je, to už bylo. Taky nic. Jídelní lístek tu mají, ale vypadá, že je zavřeno. Tak teď mi paní recepční vysvětlila, že žádná z těch restaurací, kde jsem byl, nefunguje. Funguje jenom restaurace Praha, a to jenom na snídaně a na večeře. Otevíráš v 18 hodin a já mám hlad teď. Co s tím hotelem do prčic je? Top Hotel Praha se prezentuje jako špičkovej kongresovej hotel. Je tady 500 hotelových pokojů a sály pojmou 5000 lidí. To je úctyhodný číslo. Tenhle ten barák za mnou, který je teď Top Hotelem Praha, je úplně původně ubytovna pro dělníky, stavební dělníky a jmenovala se tuším Rohlík. Nebo Košík. Asi spíš Košík. Prezident Miloš Zeman dokonce udělil řediteli tohohle hotelu za nějaký vyznamenání za to, že je to skvělý hotelier. Miloši, nesouhlasím. Mně se to nelíbí. Mám hlad? Jdeme něco najít. Super. Tak, pustili mě, jsem měl strach, že tady budu navždy. Ono celkově je to tady takový toxický. Hele, tady má sídlo Agrofert. Fujky.
A tady dokonce... Ne, rychle pryč. Rychle odsud. Tyjo, zatím nemůžu nic pořádného k jídlu najít. Já snad skončím na nějaké pumpě. Už to vidím. Hele, tady je nějaká pumpa. Pekárna, restaurant, pumpa. A hele, kolik tady mají nabíječek, tak je dobrý. Tak pojďme. Takže tady je normální benzínka, fresh bar. Grilované kuře, vepřové koleno, pečená šunka, žebra. Mají tady hodně zajímavé přílohy. Pečená řepa, batátové brambory. A já si dám ty gratinované brambory, prosím. Jo, tady je salátový bar, ještě koukám. Vypadá to tady moc pěkně, já už mám jídlo, přátelé, konečně. Objednal jsem si sekanou, k tomu jsem si dal gratinovaný brambory, čalamádu, křen, hořtici a točený nealkoholický pivo. Na to pivo se těším asi ze všeho nejvíc, na zdraví. Jak můžu udělat tak dobrý pivo, když je bez alkoholu, ten by dal fakt luxus. Pojďme ochutnat ten zbytek. Tak. Jako... Vy víte, že kultura stravování státcem mě vždycky jako nějak jako neoslovuje moc, no. Ale co už tady, to jako vypadá pěkně. To je snad nejlepší sekané, jakou jsem kdy jedl. Ty vole. Já vždycky ze srandy říkám, že na sekané mám nejradši chleba a hořtici. Ale tady bych to snědl snad i úplně bez přílohy. Je luxusní. Pokud vás zajímají ceny, tak sekačka 169, gratinovaný brambor 85, čalamáda 55, křen 29, hořtice 10, bydel 39. Hele, ten koncept se mi líbí, protože obvykle, když přijedete na pumpu, tak se musíte spokojit s nějakým parkem, bagetou nebo takhle. A tady, byť za vyšší cenu, nabízí něco jiného. Mně teda trošku chybí, že tam nejsou nějaké těstoviny, že to je všechno jako postavené na mase plus přílohy. Já bych jako... Já nevím, tam třeba z omáček teplých jenom barbecue, jo, já si myslím, že si nám třeba ty gratinovaný brambory jenom s tím, protože jsem moc neměl chuť na maso a teď jsem rád teda, že jsem si to maso dal, protože ta sekačka je skvělá. Gratinovaný brambory už jsem hrozně dlouho neměl, vypadají luxusně, je tam myslím i parmezán, pojďme je ochutnat. Výběr z efektů zvuků prdů. Standardní každodenní prd. Holčičí prd. No a na závěr si dáme tady tuhle tu čalamádu, kterou už jsem dlouho neměl. Takže co čalamáda? Správně nakyslá, šupavá, výborná. Tohle to mě jako zákazníka neskutečně uráží, že musím dělat já. Pojďme se ještě podívat na tu jejich pekárnu. Je smaženka, kýš, jablečný závin, koláč, wow. Tady je pan o šokolád, šnek, croissant. To je nádhera. Tak jsem si ještě nakoupil croissant, nějaký pečivo, vodu na hotel a musím říct, že ty gratinované brambory byly snad jedny z nejlepších, co jsem jedl, což jste viděli a slyšeli v té mojí recenzi hned po tom, co jsem ochutnal tu sekačku a pustil jsem se do těch gratinovaných brambor, tak jsem nevěděl, co z toho je lepší. Oni píšou, že jsou s parmezánem, možná je tam grana padáno, nevím, ale prostě výborně dochucený, skvěle osolený. A skvělý, jako fakt to bylo dobrý a křen, wow, jo, trošku převaložovala sladká chuť a byl i přesto dost jako pálivej, příjemný zážitek. Kdo to provozuje takovouhle věc? Imoba, vážně, není Imoba náhodou Babiš, Čapí hnízdo a podobné věci? Ty vole, ne, že ne? Já nechci dělat Babišovi takovou reklamu, ale už jako na tom Čapáku se mi hodně líbilo, což jsem byl naštvaný, protože nemám Babiše rád. A teďka jsem jako nadšenej tady, no, tak evidentně gastro umí. My se odsud musíme nějak dostat a otočit se zpátky směrem na Prahu, což asi, koukám, nebude problém, doufám. A jedeme zpátky na hotel. Doufám, že to má nějaké odhlučnění a pokud tady ta hromada lidí bude spát někde poblíž mě, tak snad se vyspím. Tenhle hotel je top, takže jdeme do top hotelu Praha zpátky. Hele, koukněte, tady je výstavka různých celebrit a známých osobností, které tady bydleli. Hele, Klaus, Donutil, tady nějaký ženský, který ani neznám. Tady je Voříšek. Hele, a není tohle manželka Donalda Trumpa. Tudy se jde do japonské zahrady. To je tak hrozný myšmaš tady ten hotel. Vážení hosté, prosíme,
Nevhazujte do jezírka kamení. Japonská zahrada u paneláku. Takový malý pražský Versailles. Wow. Je, a ten mosteček tam. Tady jsou ty klimatizační jednotky, které už asi něco zažily a asi se nedivím, no, že ta klimatizace funguje, jak nefunguje. Tady je strašně moc pasivně agresivních cedulí, jo. Zákaz manipulace s nábytkem. Hele, tady jsou nějaký certifikáty a tady se píše, že je to hotel roku 2014. Tenhle ten hotel, ač vrchol nevkusu, mohl před spoustou let lidem něco nabídnout. Mohl být pro spoustu lidí zajímavý. Dneska je to smradlavej, zastaralej hotel, kde spousta věcí nefunguje. Si myslím, že tenhle ten hotel by se dal přirovnat k Miloši Zemanovi. Ale úplně. O tom platí všechno. Úplně stejně. Takže, pokud máte rádi Miloše Zemana, bude se vám tenhle ten hotel strašně líbit. Pojďme se podívat na ceny tohoto pseudo čtyřhvězdičkového hotelu, který mimochodem má hodnocení 6,9. Pojďme se podívat na pokoje. Já jsem zadal jednu noc ve všední den pro dva dospělé. Standard se snídaní 59 euro, to máte kolik? Nějakých 14 stovek. Vajvočko. Tady potom, když se podíváme na lepší pokoje, znamená executive s manželskou postolí pro dva se snídaní 63 euro. A když se mrkneme kousek vejš, tak třeba tady narazíme na superior za 79 euro, to jsou necelý 2000, s bezplatným parkováním a wellness. Takže ty ceny jsou tady opravdu hodně nízký, stejně jako ta kvalita, protože 6,9 u 4 hvězdy, to je sakra žalostně málo. Ale zase tady máte za dvojku pro dva se snídaní s wellnessem, s parkováním. To je úplně zadarmo. Těm službám to odpovídá. Že jo, Miloši? Když už mám v ruce ten tablet, tak jsem se podíval na rychlost internetu. 6:4, no. Co na to říct? A víte co? Ne, že bych byl úplně snob, ale já potřebuju vidět něco pěknýho. Na chvilku opustit tenhle ten hotel. Tak, a jsme tady. Hotel sice nic moc, ale bar nahoře na střeše mají perfektní. Jo, tohle místo stojí za to. Tak se přidáme jako selfiečkář s pivem a zapadajícím sluncem tady za Prahou. Hele, to je Pražský hrad. Koukněte se na to, Praha jako na dlaní. Pojďme se podívat, jak vypadají záchody v Hiltonu ve Skybaru nahoře. Takže je, a to jsou pravý kytky, to jsou umyvadýlka. Tady nějaký pán čůrá, dobrý den, pane. Potom evening. Good evening. A vypadá to tady velmi, velmi čistě. Tohle je boží. A teď jsem na McVolku. Vždycky jezdím na McDrive a teď jsem na McVolku. Ještě před chvíli jsem byl v Hiltonu. A teď si objednávám kuřecí kousky. Čau, čau, čím jedete? Teslou, jo, ty, ahoj, čau, vyjedete Teslou, vy se máte. A čím pojedu já? No a já jedu čím, ty vole, já jedu Fabii, ty vole, to je dekadence. Nejdřív ty vole v Hiltonu, pak jedu u Mekáče a teď pro ně přijede Fabie. Dobrý večer. Je to furt stejně hnusný. Ne, hnusný to není. Bylo to dlouhý, snídaně podávají zítra jenom do 10, tak doufám, že to dáme a já věřím, že jo. Takže jsem zvědavej, no, jak vypadá snídaně ve čtyřhvězdičkovém tom hotelu Praha, kde právě teď musím přespat. Dobrou noc. Dobré ráno z vyhřátého pokoje, který připomíná saunu. Proč na ten pokoj připomíná saunu? Protože v noci, já nevím, kolik mohlo být, kolem 6, nějaký inteligent začal seškrábávat štěrk tady z tohohle chodníčku nebo něco lopatou, což dělalo úžasný zvuk. V 7 hodin ráno, což je, milý pane premiére, zatraceně noční doba, kdy normálně lidé spí. Tím pádem jsem musel zavřít okna a jak už víme, klimatizace nefunguje, takže jsem tu byl jako v pekle. Někteří z vás mi píšou, že mi závidí můj život, že to mám skvělý a tak dál. Tady vidíte,
že to není všechno jenom pohádka, že kolikrát kvůli vám i trpím. Dobrá zpráva je, že stihneme snídaní, tak pojďme. Víte, co je hustý? Tohle tričko nový před slevou stálo kolem 3000 korun. Je lněný, určitě si ho spousta lidí koupila. Je Hugo Boss, ale nikde není napsáno, že je to Hugo Boss, takže si koupíte tričko za 3 a nikdo to neví. Hrozný. Snídaně. Ty jo, tady je lidí, to je veliký. Tak, co tu máme? Síry, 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 hele, tady nějaký uzený koliba. Co je tohle? Jo, to je taky síry, já si, že to je pusinka. Tady je nějaká roláda nebo něco. Hele, to bude šunka s křenem. Tady jsou nějaký uzeniny, tady máme nějaký salátky. Čerstvou zeleninu. Tak, tohle ocením já. Jsou tady sladkosti a nevypadají, že by je před 5 minutami někdo vybalil z igelitu. Je to teda možný, že to tak bylo, ale nepředpokládám to. Tak, co pak máme zde? Zde máme párečky, některý popraskaný. Mně to třeba vůbec nevadí, že jsou popraskaný. Tady je co? To bude nějaká sekaná nebo něco? A tohle, to vypadá na ovesnou kaši, je ale tak krásně zavoněla. Cítíte to? Co mě překvapuje, že nemají míchaná vejce, ani volská oka, jenom vajíčka na tvrdo. A na to jsem se ptal pro jistotu. No to snad ne, tohle je espresso, jo. Tenhle ten odporný kýbl. By člověk blil. Tady se píše, že to je 100% pomerančová šťáva. Já jsem chtěl jenom trošku na ochutnání, ne? Tady celou skleničku. A co jablečná? Dá se to zastavit? Nedá. To se nedá zastavit. Upřímně řečeno, z té snídaně nemám moc dobrý pocit. Že nejsou vajíčka, to pominu. Že není croissant, musel jsem si vzít tady jejich místní buchtu. OK. Co teda rozhodně nepominu je, že tohle nazývají espresem. To jako je malá tragédie. A pak je to chování personálu. Já jsem si všiml, že v lepších hotelích, když jde host, tak má vždycky absolutní přednost. I když personál třeba stěhuje piano. Tady ne. Tady prostě jdete s talířem, překříží vám cestu prostě tady nějaký zaměstnanec a jde, protože já jsem dělník, já mám přednost, jo. Tohle se vám prostě v lepším hotelu nestane, protože v lepším hotelu, ať se děje, co se děje, jde host, zaměstnanec zastaví a gestem vám ukáže, že máte jít. Že vy jste ten, kdo to tady všechno platí. Hele, jestli tohle je šunková rolka s křenem, tak je to nejvíc 90. předkrm, jaký existuje. Já si pamatuju s rodičema, když jsme občas šli někam na jídlo, tak prostě tohle bylo v každé restauraci. Ale jestli je to ono, je to křen? No vidíte. Tak já tady povídám o něčem, co to vůbec není. Tohle je nějaký sýr nebo nějaká sýrová pěna. Dneska nebudeme hodnotit džem, protože tady Rioba a to my všichni víme, že to prostě není nic moc. V zásadě Rioba, taková jablečná hmota, oni tam musí mít určitý podíl ovoce, aby se to mohlo jmenovat džem. Což oni splní tím, že tam dají to nejlevnější jablko a pak tam dají jenom trochu toho, po čem to má chutnat, což tady v tomto případě jsou višně. Tady aspoň férově je to napsáno jablečno-višňový džem a my to jíst nebudeme. Chutnáme tu hroznou kávu. Hroznou velkou, no uvidíme, jestli je hrozná. Mě hnusná. Tak. Ptáte se mě na chleba. Tenhle ten vypadá velice dobře, přestože byl nakrájený. Jo, já nemám rád, když je chleba už dopředu nakrájený, tak vypadá, že by mohl být dobrý. A není. Ne. Já nejsem moc velký odborník na chleba, ale nemám rád, když převládá ta pšeničná chuť na tou žitnou. A tohle je snad jenom pšenice. Ten chleba mě chutná. Tak, co je tohle? Nějaká rolátka, jsou na ní zvědavý. Není to špatný, není to žádná hitparáda, ale neurazí to. No možná to moje hodnocení ovlivňuje i prostředí toho hotelu, jo, který prostě podle mě není hezký. Je to takový tmavý, depresivní. Si naopak myslím, že snídaně by se měly podávat v nějakým prosluněným světelným sále. Světlým, ne světelným. Pojďme si dát džusíky. Začneme jablečným. Voní po jablkách. Hele, není špatný. Je překvapivě dobrý. A tohle by mělo být pomeranč? A to vůbec nechutná jako pomeranč.
Nevím, co to je, chutná to ovocně, je to sladký, není to špatný, ale pomeranč to nepřipomíná. Vůbec to nechutná jako pomeranč, ale klidně bych si to koupil domů v krabici jako do ledničky. No a co teda ta šunková rolka se sýrem? To je dobrá kombinace. Jemný sýr se šunkou, kousek papričky. Dobrý. A ještě se podíváme na sladký, tak začneme tady tohle s tou kostkou, která trošku připomíná brownies. Ne, přátelé, to není brownies, to je perník. Ten perník je dobrý. Není kupovaný, 100% není kupovaný, je tady dělaný. Je vláčný, mazlavý, není vysušený. Je moc dobrý. Bude stejně dobrý i tohle? Tak, to je nějaký cviboch nebo nějaký piškotový těsto. S nějakou polevou. Zase musím pochválit, je to čerstvý, je to, to prostě poznáte. Jemná, nepříliš výrazná chuť, není to příliš sladký, je to dobrý, je to fakt dobrý. Já si jdu ještě pro pití, nechám přiborit takhle, snad to pochopí a neodnesou to. Tak bohužel nepochopili, než jsem se vrátil s vodou, už tady operovala nějaká paní a začala mi to balit. Nechápu. Mě baví tady v celém tom hotelu pořád nějaký cedule, ale to je všude, jo. Prostě prostoru recepce, týpek s lopatou, jo. Tomu neuvěří člověk. A teď pozor, rušení nočního klidu bude pokutováno. A my, co jsme četli občanský zákoník a máme aspoň nějaký právní povědomí, říkáme ne, opravdu nebude. Ráno před snídaní mi tady zas nakoukla uklízečka, takže jsem si radši vzal všechny cennosti tak nějak sebou. Já nevím. Ale to je ten člověk s tou lopatou. Mrt, uslyšíte asi ten zvuk, který mě v noci probudil, poslouchejte. Ještě než odjedu, potřebuju dokončit nějakou práci. Říkám si, kam mám dát ten počítač, jo? To je tady jako dost naprd. A je fér říct, že s podobným problémem se potýká i spousta mnohem lepších hotelů, že prostě na pracovní desku dají televizi. Podle mě hrozná blbost. Co říci závěrem? Snad jen, že když jsem odjížděl z hotelu, tak jsem čekal nějaký nápis. Šťastnou cestu. Brzy se uvidíme. A ne, zákaz mítí karoserii pod pokutou 10 000 korun. Je strašný. Je prostě strašný. Upřímně řečeno, jsem rád, že jedu domů. Fakt se těším domů a na jednu stranu bych mohl být rád. Jo, udělal jsem video, který bude mít pravděpodobně sledovanost, protože že jo, známý hotel, dopadlo to špatně, našli jsme tam spoustu chyb. Na druhou stranu, já z toho vlastně ani radost nemám. Jo, protože prostě já bych si přál, aby to hotelnictví a kompletně hospitality a vůbec jakýkoliv služby v Česku byly na vysoké úrovni. A co bych doporučil majiteli hotelu? S trochu nadsázky řeknu, že zbourat a postavit něco hezčího, lepšího, něco, co nebude Praze dělat takovou ostudu. Přátelé, moc krát děkuju, že jste se dívali. Nezapomeňte, že každou středu a každou neděli tu pro vás mám video o hotelu nebo z hotelu. Samozřejmě máme tu jídlo, zážitky a spoustu dalších věcí. Nezapomeňte dát odběr, mějte se krásně, to byl váš pan Plešatý. Čau.